Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal do svého dnešního videa a v dnešním videu pokračujeme v rozdělaném testu a dneska to bude 5 rovnice. Takže rovnice jsou u příjmeček 2, každá za 2 body, je to velice důležitá látka, neznalost vás bude trápit na střední, bude vás trápit i u některých dalších úloh, však to znáte, jo, je to z té povinné části testu, takže umět. A dneska tady pro obzvláštnění máme dokonce soustavu rovnic, což vůbec nevadí. Ale první je rovnice klasická, takže 7 dvanáctin x plus 2 závorky, 3 osminy x bez jedný je rovno méně 3 závorkám x devítin a 1. Tak, no a jdeme na to. Naše kuchařka říká, že zlomky pryč a pak roznásobit závorky. Ale když se na to podívám, já si myslím, že roznásobit můžeme rovnou, protože se nám zmenší jmenovatelé v těch zlomcích a pak se jich bude zbavovat daleko s nás. Jo, protože tady, abych se zbavil všech těch zlomků, co mám v té rovnici, tak bych musel vlastně celou násobit společným násobkem 12, 8 a 9, což je myslím 72. Zatímco když to roznásobíme, tak se nám ty zlomky pokrátějí, tady bude 4, tady bude 3 a ty se do té 12 vlezou, takže místo 72 budeme násobit jen 12 a bude to daleko příjemnější. Takže nebudeme se první zbavovat zlomků, ale roznásobíme nejdřív. Takže plus 2 krát 3 osminy, tak z osmin se násobením 2 stanou čtvrtiny, že jo? A 2 krát minus 1 je minus 2. Bacha, abyste to tady nezapomněli vynásobit. Jo. Málem jako v hlavě jsem na to teď zapomněl. Abyste napsali tady minus 1, ale abyste i tu minus 1, kterou jakoby násobit nepotřebujete, protože tam nepotřebujete zmenšovat toho jmenovatele, tak abyste ji vynásobili taky. Tak a minus 3 krát devítiny, tak z devítin se stanou třetiny, že jo? Takže tady budu mít minus x lomeno 3. Jo, tohle minus je tohle minus, 3 pokrátím proti 9 a mám tam x třetin. No a minus 3 krát 1 jsou minus 3. Tak a teď jdeme násobit, že jo? A násobit budeme 12. Tam se vleze 4 i 3. Takže první člen 12 se pokrátěj a zbyde 7x. Druhý člen 12 děleno 4 jsou 3, takže 3 násobím ten zbytek a ten zbytek je 3x. Jo? 12 děleno 4 jsou 3 a 3 násobím tady těch 3x, takže 9x. Minus 2 krát 12 je minus 24. A tady 12 děleno 3 jsou 4, takže 4 násobím zbytek, což je minus x, takže minus 4x. A minus 3 krát 12 je méně 36. Tak, to máme první 2 body naší kuchařky. Třetí bod, úklid, sečtem, co se dá v rámci jedné strany. Takže tady máme 16x minus 24. Tady nemůžu uklidit nic. Tak, teďka čtvrtý bod, čísla na jednu stranu, neznámou na druhou stranu. Takže neznámou chci vlevo, vpravo ji nechci, takže tady ty 4x přičtu, abych se jich tady těch minus zbavil. Takže mám 20x minus 24 je méně 36. Jo. Tady přičítám 4x, abych se tady těch xů na té pravé straně zbavil. Teďka vlevo těch minus 24 nechci, minus 24 fuj, takže je přičtu k oběma stranám. Minus 36 plus 24 je minus 12. No a poslední krok, vydělíme číslem před neznámou. Takže x je minus 12 dvacetin a je to výsledek, takže platí zlomková etiketa. Takže v základním tvaru jde to zkrátit 4, že jo? Tak a já bych jim ještě dal minus na úroveň zlomkové čáry. Takže takhle. Jo? Minus 3 pětiny. A to je samozřejmě dobře. Takže ještě jednou rekapitulace. Normálně učím, zbavte se zlomků co nejdřív, ale tady, když to roznásobím, tak se mi krásně zmenší jmenovatelé
a bude se s tím daleko líp dělat. Takže druhý bod kuchařky roznásobím. První bod zbavím se zlomků, jo, násobením, společným násobkem nejmenším všech jmenovatelů, tady v tom případě 12. Vynásobím. Třetí krok, úklid. Sečtu a odečtu, co se dá v rámci jedné strany, takže tady těch 16x mi vzniklo. Čtvrtý krok, čísla na jednu stranu neznámou na druhou stranu. Nejdřív nechci tady ty minus 4x, tak je přičtu, aby mi z té pravé strany x zmizely. A pak tady nechci minus 24 vlevo, tak je taky přičtu k oběma stranám, aby mi vlevo zmizely. No a poslední krok, čísla na jednu stranu, neznámou na druhou stranu a vydělíme číslem před neznámou. Teda poslední krok vydělíme číslem před neznámou. Čísla na jednu neznámou na druhou stranu je předposlední. Takže 5bodová kuchařka. Obvykle říkám, nejdřív razím ty zlomky pryč, ale není to jako něco, čeho se musíte úplně držet, takže není problém to trochu si pospřehávat. Případně použít nějaký jiný pořadí, na který jste zvyklí. Tak. No a druhý soustava rovnic. Tak. Je to věc, která se probírá, byť na těch přijímačkách jsem ji teda hodně dlouho neviděl, ale probírá se to na těch základkách a myslím si, že to není složitý. Kor, tady ta je opravdu jednoduchá. 6x plus y rovno 14 a 3x a 2y rovno 1. Tak, a je to soustava. Co s tím? Máme dvě metody na řešení takových soustav. První je dosazovací, kdy si z jedné rovnice vyjádřím jednu neznámou. Jo, vypočtu tady, že y je třeba x plus 2. A pak v druhé rovnici za to y to x plus 2 dosadím. Tím dostanu jednu rovnici o jedný neznámý, tu vyřeším. No a už mám jeden kořen a ten mi stačí dosadit do libovolný z těch rovnic, anebo do toho vztahu, co jsem si vyrobil. No a druhá věc je sčítací metoda, kdy si ty rovnice upravím tak, abych v obou dvou měl aspoň jedný neznámý stejný nebo opačný čísla. Jo, abych tady měl třeba 2y a 2y nebo s mínusem, jedno to je, na tom nezáleží. A pak ty rovnice můžu sečíst nebo odečíst od sebe a jedna neznámá mi vypadne. Vyřeším jednu rovnici o jedný neznámý pro tu, co nevypadla a dosadím a tím vypočtu tu druhou. Tak, ukážeme si obě metody. Já začnu tou dosazovací. Ta se tady úplně nabízí, protože odsaď z té první rovnice si můžu y snadno vyjádřit. A to tak, že odečtu 6x od obou stran. Takže y je 14 minus 6x. Jo? Odečtu 6x od obou stran, tady mi zmizí a tady 14 minus 6x. No a teďka tady to y já dosadím do té druhé rovnice sem. Takže 3x zůstane plus 2krát, ale teď nepíšu y, ale píšu ten vztah, co jsem si vyrobil. Takže 14 minus 6x. A je to rovno 1. Vyřeším. Takže zlomky nemáme, takže roznásobíme. Minus 12x je rovno 1. Úklid 3 bez 12 je minus 9. Tak, čísla na jednu stranu neznámou, na druhou stranu, tak neznámou už mám osamocenou, takže 28 pryč. 1 bez 28 je minus 27 a vydělíme číslem před neznámou, ale mám, že x je 3. Tak, tím máme jednu neznámou a druhou, to y, získám nejsnáz tak, že to x dosadím sem. Jo. 14 minus 6 krát 3 a to je 14 minus 18 a to je méně 4. Takže x je 3, y je minus 4. A to je dobře. Jednoduše. Jo? Tady vidím, že si krásně můžu vyjádřit to y. Tak si ho vyjádřím a to tak, že si ho osamostatním, odečtu 6x od obou stran. Kdybych ho chtěl třeba vyjadřovat z té druhé rovnice,
tak bych 3x odečetl do obou stran a pak bych to ještě musel vydělit dvojkou. Tady už ani nemusím dělit, protože to y nahoře mám jenom jedenkrát, takže ideál. Vyjádřím si ho. No a to, co jsem si vyjádřil, dosadím za y v té druhé rovnici. Jo, tady místo 2y jsem napsal dvakrát tady to. Vyřeším, dostanu jednu neznámou, no a když chci tu druhou, tak tu získám nejsnáz tady v tom vztahu, jo, z čeho jsem si vyjádřil. Stačí jenom dosadit tu trojku sem a mám y. Takže to je metoda dosazovací. Je často jako pracná, ale má tu výhodu, že funguje i na nelineární rovnice. Tohle je lineární soustava o dvou neznámých, jsou i jiné soustavy, o kterých se dozvíte na střední škole a tam už často sčítat nejde, nebo nejde to vyřešit jenom sčítáním. Jo? Takže doporučuji mít volný přehled. Je to univerzální metoda, funguje vždycky. Tak a pojďme si zkusit i tu druhou metodu. Tu sčítací. Takže já bych chtěl se zbavit sčítáním jedný neznámý. Jo. Takže třeba, já se chci zbavit xu, tak tady ho mám 6krát a tady ho mám 3krát. Tak aby se to od sebe odečetlo, tak tady bych taky potřeboval 6, že jo? Tak já si tu rovnici vynásobím 2. Přičítat 3x k oběma stranám by bylo k ničemu. To je na nic, jo? Protože pak bych to měl i na pravé straně a co? Kdybych ty rovnice od sebe odečet, tak by se mi tam pak zase ty xy objevily, což nechci. Takže násobením se toho vždycky zbavuju. Nebo vždycky srovnávám vlastně ty koeficienty. Tady chci 6, takže krát 2. První si opíšu. A druhá je 6x plus 4y je rovno 2. No a teďka ty rovnice od sebe odečtu. Takže 6x bez 6x je 0. Y bez 4y je minus 3y a 14 bez 2 je 12. Vydělíme číslem před neznámou a máme, že y je minus 4. No a teďka tu minus 4 dosadíme za y do jedné z těch dvou rovnic. Já si vyberu tu první a dořešíme pro x. Takže 6x minus 4, jo, dosazuju za to y, to, co jsem vypočet, je 14. Přičtu 4 k oběma stranám, 6x je 18 a vydělím číslem před neznámou, x je 3. Takže to máme taky. Stejný. Jo. Tahle metoda je jednodušší obecně, ale jak říkám, nefunguje všude a vyžaduje, abyste ty rovnice měli upravený v nějakém takovémhle tvaru. Jo. Něcokrát jedna neznámá plus něcokrát druhá neznámá rovno nějakému číslu. Musí to být tak nějak takhle pěkně upravený, pak se to dá opravdu hezky. Tady vám to naservírovali jak na zlatém podnose, takže žádný problém. Jo. Alternativně ještě bych mohl tuhle rovnici vynásobit minus 2, jo, a pak bych to jen sečet. Je to to samý. Jo. Já jsem to vynásobil 2 a pak jsem to odečet. Je to jedno. Jo. Můžete ty rovnice sčítat i odčítat od sebe. Jo. Takže s čítáním vylikviduju jednu proměnnou nebo jednu neznámou, v našem případě x, zbavím se ho, zůstane mi jen ta druhá, vyřeším a dosadím do jedné z těch rovnic. Tady se nabízí ta první. Jo, kdybych tam neměl ty stejné čísla pod sebou, jo, tady ty 6, jak jsem si vyrobil, a rovnou bych to sečet, jo, tak bych dostal 9x plus 3y je 15. To je k ničemu. Jo, já se vždycky tím sčítáním potřebuju, nebo odčítáním potřebuju nějaký tý neznámý zbavit. Pokud jsem se jí nezbavil, tak jsem tam neměl stejný čísla. A nebo jsem se spletl někde jinde. Zkrátka vždycky se musíte něčeho zbavit, aby to mělo smysl. Tak jo, takže soustava rovnic, dosazovací i sčítací metoda, může to tam být, doporučuji to umět, plus se to bude hodit i na té střední. Případně často se to hodí i u některých slovních úloh. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, abych věděl, co zlepšit. A mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, nashledanou a ahoj!